Pokud netušíte, kde se ženil slavný Karel Jaromír Erben, pak si nenechte ujít barokní kostel Narození Panny Marie ve Zdicích. Za vidění stojí určitě i budova radnice a kino, vystavěné v kubistickém slohu. Rozhodně doporučujeme návštěvu muzea Výtop na Zdice s řadou historicky cenných motorových lokomotiv a zajímavých nákladních vozů. A milovníci americké vojenské techniky si přijdou na své v Army muzeu Zdice. Mimo jiné budou překvapeni zcela unikátní kolekcí britských vozidel Land Rover. V parném létě nesmíte minout areál koupaliště s dětským bazénem a parádní skluzavkou. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.